Sbírat podpisy kosmonautů není úplně obvyklá sběratelská záležitost. Máte posadnost. Máte vy tady někoho, kdo se zabývá tím samým, čím vy jste nás v Čechách? Samozřejmě řekli, Česko je sběratelská velmoc. A ku podivu i ve sbírání podpisů kosmonautů, my jsme měli jednu gigantickou výhodu. Já ještě odbočím, teď už v téhle době bych začínat sbírat podpisy nechtěl. Jednak z těch pánů a dám už více než 100 není mezi námi. A ti, kdo jsou mezi námi, tak často jsou to prostě velmi staří, zasloužilí pánové a dámy. Druhá věc, ta hodnota těch podpisů letí raketově v čase. Teď se v jedné aukci v Brně prodal podpis Gagarina za 28 000 korun, přátelé. To je neskutečný a mnozí žijící kosmonauti, žijící podotýkám, ne osobnosti, které někdy zemřeli v roce 67 nebo a podobně, tak i ti žijící se prodávají za desítky i nižší stovky tisíc korun. Takže znovu bych začínat nechtěl, ale abych neopustil myšlenku, prosím, kterou jsem začal. Československo svého času mělo gigantickou výhodu. My jsme byli na hranici mezi východem a západem, že mezi těmi mlýnskými kameny. A ten západní svět to měl prostě, když lidé odtud psali o podpisy kosmonautům, tak to měl jako jakousi partizánskou činnost, že budeme to posílat za železnou oponu. A naopak, sovětští kosmonauti, ti to měli jako bratrský úkon. Takže oni neodepisovali sovětským sběratelům, ale museli, dostali befelem, že odepisovali Maďarům, Polákům, Čechoslovákům. No a tak vznikla vlastně sběratelská velmoc. A je tady těch sběratelů poměrně hodně, a tím je inspirovali právě, proto jsme tady mluvili i o té inspiraci, prosím. Já se zajímám o kosmonautiku od roku 86. To vám bylo kolik? To mě táhlo na 11. A ta smutná událost exploze smetla z tvořické odlohy raketoplán Challenger. Já jako malý kluk do té doby jsem se zajímal o všechno možný, že? Vlepil jsem modílky a pájil jsem a dělal jsem vystřihovánky a najednou mě očarovala kosmonautika. Do dneška si ji věnuju, prosím, s dovolením malá reklamní vložka, já točím na kosmonautice píšu i knihy. Ta knižka je už trošku staršího data, nemám čas psát další, je skoro rozebraná, takže není to snad takový velký prohřešek, že ji tady ukazuju. Jenom abychom si udělali představu, že opravdu mě ta kosmonautika zajímá. No a od té doby mě to drželo. No a pak jsem se setkal na konci 90. let s několika sběrateli a já jsem do té doby měl jenom dva podpisy kosmonautů. To jsem měl jako svatý grál. To jsem si chránil doma jako relikví, vrát jsem jako obrovskou vlastnost a oni mě navedli na tu cestu, jak je sbíráte, no tak pod poštou často, tak jsem zkusil napsat a pak jsem si začal hrát, opravdu doslova do písmen jsem si hrál, nebudoval jsem sbírku, ale protože jsem jezdil posledně, zkusil, když jsem se potkával, psal jsem jim, tak jsem si dal takové různé cíle, potkat aspoň jednoho, co byl nejdřív, co byl na měsíci, mít podpis, aspoň s jedním si podat ruku, pak mít třeba 6 z těch, co byl na měsíci, pak mít všechny, co byly na měsíci. Mimochodem, víte, kolik kosmonautů bylo na měsíci za celou historii lidstva? Zkuste si typnout, nebo jestli někdo ví, mě řekněte. Prostu nahoru trošku. 18. Vím? 12 tucet. Opravdu pouze 12 lidí. Uvědomte si, jak je to úžasná skupina. Amerických prezidentů máte 41, i těch je historicky víc. A všech těch 12 mužů, co byli na měsíci, najdete tady v té sbírce. No a tak jsem si hrál a až mi těch podpisů chybělo asi 50, 60, tak jsem si říkal, že zkusím zaútočit na ten zbytek. Bylo to samozřejmě náročné, nebudu to rozebírat všechno, ale byla to hra, opravdu to byla hra. Hledat adresy, hledat kontakty, protože spoustu mám třeba přes jejich přátele, přes jejich známé, spoustu věcí jsem vyměnil. No a jednoho dne se mi to podařilo dosbírat opravdu do nuly. Několikrát už se mi to povedlo, prosím. Tahle sbírka, když byla zapsána do České knihy rekordů, tak mi chyběl jeden jediný podpis. Je na cestě, prosím. No, bohužel to nevyšlo, ale od té doby, co byla zapsána na konci srpna, do vesmíru odstartovalo 14 dalších kosmonautů. No to je k naštvání. Někteří se vraceli, to byli veteráni, to je v pořádku, ti tady jsou, ale těch 8 je nových, prosím. Takže, ale zase, některé z nich mám, některé ne, takže teď mě chybí asi 7 nebo 8, 2 z nich jsou na cestě. To je hra kočky s myší prostě. V prosinci odstartují 2 nový, v únoru odstartují 3 nový. Já to průběžně doplňuju, ale oni mě průběžně utíkají. Není to na tom to hezký? Prosím, tahle ta hra stejně skončí. Tohle jsou lidi, kteří nám opravdu otevřeli brány vesmíru. Muži, ženy, kteří neuvěřitelně riskovali a dělali neuvěřitelné věci, které si nedovedeme představit.
Jenomže tím, jak nepochybně se zaregistrovali létají do vesmíru různí komerční turisté, já sázím boty, že do 2-3 let poletí posádka, když si někdo bohatý zaplatí prostě výlet a bude oznámeno pouze to, že zákazník si nepřál zveřejnit své jméno. V tu chvíli pochopitelně tenhle ten obor skončí. Když budou letat velké lodě, které budou 50-100 turistů, skončili jsme. Dobře, ale budu mít první kompletní 60. Jo, což vemte si, i ve Spojených státech jsou některé státy, které do dneška neměly vlastního kosmonauta. Podívejte se u nás, do dneška máme jenom Remka, jo? Maďaři totéž mají jednoho, Poláci mají jednoho, to je prostě, i kdyby jsme dneska měli druhého českého kosmonauta, pořád je to persona. Budou po ní pojmenovávané školy, všechno možné, že? Takže ono těch kosmonautů to vypadá, že jich je hodně, do dneška 577. A když to rozsypete, jak Zrnka máků po celém světě, tak jich opravdu zastolik není. Jo, Kalifornie, Texas, jich mají desítky. Ale taková Aljaška má jednoho a váží si, Nebraska má jednoho a to je prostě, to je opravdu někdo s velkým N. Kolik je zemí, které mají kosmonauty? Jestli se nepletu, 41, jestli se nepletu, ale berte, čísla jsou fakt dynamický, bohužel. Ještě takhle, vy jste mluvil o tom způsobu toho sbírání. Jo? Je třeba nějaký případ toho autogramu, kde jste se nemohl toho dopídit a pak to třeba vyšlo? Takových je hodně a často to byla třeba i věc náhody. Prostě opravdu, když se na to člověk dívá zpětně, tak některé podpisy kolem mě šly za celou tu dobu toho sbírání jednou a já jsem po nich chňapl. Kdybych nechňapl, tak je nemám. Jeden příklad za všechny, naprosto tuctový, bezejmenný astronaut Joe Edwards, to nervá nic neřekne, letěl jednou na raketoplánu jako pilot a on se prostě nepodepisuje lidem ani při osobním setkání. Naštěstí v jedné aukci, ten kdysi se prodával ve Spojených státech, já jsem si říkal, tak jdu po něm, od té doby jsem ho nikdy neviděl. Ano, on se dá získat, všechno se dá získat, jenže pak jsou třeba podpisy celých posádek, kompletní posádky. No, přátelé, já pracuji v muzeu, já jsem pracovník v kultuře, jo, dovedete si představit, že s takovým platem asi nemůžu konkurovat v 3-4 místním částkách v dolarech, to prostě nejde, pochopitelně. Takže takových podpisů bylo opravdu víc, který šli třeba kolem mě jenom jednou a zase, myslím, že to říkal Čapek, že co to je úspěch, využít příležitost a co to je neúspěch, nezneužít příležitost. Takže ta sbírka je prostě plná takových různých příběhů. Jo, nejenom z toho sběratelského hlediska, já se na to nedíval z toho sběratelského, já se na to dívám z hlediska příběhu těch lidí. Teď to je úžasná sbírka, za každým najdete něco zvláštního, zajímavého, neobvyklého, netradičního. S dovolením, pánové mě požádali, abych přinesl, já tam nemám moc nachystat, že budu tahle krajinskou hloubu. Prosím, zadejte si do Google slovo astronaut. Na prvním místě vám vyletí tahle ta fotka. Nejznámější fotka, tu zná každý, tu jste viděli všichni, je to jako puce, je to na titulních stránkách knížek, encyklopedii. Kdo z hlavy ví, jak se ten člověk jmenoval? Bruce McCandless, sletěl do vesmíru dvakrát. Stal se legendární tady tou fotkou, měl jsem možnost se s ním setkat osobně několikrát. To je úžasný a fotku zná každý. Ale jméno nezná nikdo. Tady mám zase další zajímavost, třeba jenom Perlička. Zase nepochybně jste zaregistrovali z médií, letěla teď posádka ruský filmový štáb, natáčeli film na kosmické stanici, že? Takže mám tu posádku. Režisér, nahoře ruský profesionální kosmonaut a tady je Julia Perslindová, herečka, která hrála v tom filmu Challenge Výzva, bude příští rok kino. A takhle bych mohl ještě chvíli pokračovat, se radši v té interaci nerozvíká, dám já. No, 577 kosmonautů, dejme tomu, ale vy jste se s víc než 260 osobně setkal. Co to je za příležitost? Já budu jmenovat takhle. Kdysi dávno jsem byl takový šílenec, asi bych byl i doteďka, že klidně sednu do auta, ujedu 1000 kilometrů do Paříže nebo někam jinam, abych se setkal s jedním kosmonautem. Teď řeknu jednu příležitost za všechny ilustračně, protože byl lockdown, 2 roky se moc nejezdilo, ale teď na začátku listopadu, od 1. do 5. byl celosvětový kongres kosmonautů v Budapešti.
Kosmonauti mají každý rok, loni to nebylo, samozřejmě lockdown, mají takový setkání sled, akreditovali tam kvůli lockdownu a kvůli covidu pouhých 6 novinářů. Já jsem byl mezi nimi, takže jsem měl možnost být vlastně v jedné místnosti s 41 nebo dvěma různými kosmonauty. Na jiných kongresech je třeba zase mnohem víc, takže to je ta úžasná možnost. Nejenom, že si je vyfotíte, že si je necháte třeba podepsat, když jsou ochotní, ale vy se jich můžete zeptat na různé detaily, různé drobnosti, které prostě nenajdete. Já vám to ukážu, když to nenajdete. Které prostě nenajdete v knížkách, nebo by vás zajímaly. Když píšu články, když píšu knihy, tak si často říkám, jak to tady bylo, no, proč je to takhle, proč to ti autoři popisují takhle, není to divný. A pak to zatím člověkem, co opravdu ve smíru byl, a můžu si doplnit tady tuto mozaiku, pokud se to doplnit dá. Vy jste prostě pod záminkou novinařiny slyšel pro podpisy. To by se taky dalo říct, ale já to mám spojený. Ono je to spojená na rovnou. To prostě využívám, samozřejmě, to využívám po všech stránkách. No a je tam zase taková perlička. Vy to víte, když jak to dobře, asi určitě zase budete chodit ty lesky, nevadí vám to, nebo vám to vám. Přátelé, tohle jsou, prosím, podepsané obálky i všech čínských kosmonautů. Tady je prvních 11 čínských kosmonautů a tady je sedmička, která byla vybrána jako kandidáti k letu někdy v roce 2009. Z těchto dvou obálek se skládají teď současný posádky. Tyhle už letěli, tohle jsou nováčci. Už mají členy ve výcviku dalších 18 kosmonautů, nezveřejnili jich jména, ale ti začali lítat tak 23-24. Čili, když se podíváme tady na tyhle ty obálky, tak tady najdeme, tady je Zhai Zhigang, což je velitel současné čínské kosmické stanice, Wang Yapingová, čínská kosmonautka, která na té stanici je. A teď tady je někde Yang Guangfu, a to jsem zapomněl, nebudu vám ukazovat, abych nelhal. To je třetí člen čínské posádky, čili vždycky se dá na těch dvou obálkách jako rarita ukázat jakákoliv čínská kosmická posádka v současné době. Ještě mi řekněte, jestli nemáte vzpomínku na nějaký osobní setkání s nějakým kosmonautem, protože já si umím představit, jsem-li sběratel podpisů kosmonautů, tak ať už se s nějakým jednotlivcem nebo v nějakým větším množství jako na tom kongresu potkám, dobrý den, jsem ten a ten, můžu vás požádat o podpis, přiložím kartičku, on si mě podepíše, děkuju, nashledanou, fotka, a nebo to probíhá i formou nějakého jako přátelštějšího popovídání. Velmi často přátelštějšího, zase těch vzpomínek bylo strašně moc. Vezmu čerstvou teďka z toho listopadu, ať nešátráme někam, zrovna na tom kongresu v Budapešti. Byl tam Viktor Savinik, sovětský kosmonaut, který letěl do vesmíru dvakrát, si vám to nic neříká, ale možná, prosím, jste viděli film Salyut 7. Sovětský film, nebo teď už je teď ruský, o záchraně orbitální stanice. Mimochodem, režíroval ho Klim Šipenko, který teď letěl na mezinárodní kosmickou stanici. A Viktor Savinik, o něm se říkalo tenkrát v 80. letech, když létal, dnes už to starý pán, že je to živá kalkulačka. Že prostě ten chlap počítá rychleji, není takový problém, počítá rychleji než sovětský počítač, že? Ale o něm se říkalo, že je živá kalkulačka. A tenhle ten pán tady na tom kongresu byl a já jsem měl doma dvě knihy od něho. Tak jsem si je vzal a jen jsem je držel v ruce. Ten pán mě přešel, zastavil se, udělal tři kroky dozadu, koukal, co to mám v ruce. A hned se o těch knihách začal bavit, kde jsem to vzal, jak jsem k tomu přišel. Tak jsem říkal, že jestli mě zrovna nepodepsal, napsal mě tam, tak mám ty knihy s krásným věnováním. A zase, řešili jsme některé, no řešili, já jsem se ptal, on mě vysvětloval, že jako, já jsem ho nepoučoval, samozřejmě. A dozvěděl jsem se spoustu zajímavých věcí, třeba které bych se normálně nedozvěděl. Takže ono to je různými způsoby. A zase, když tam pojedu příště, on už si mě bude pamatovat, že nejsem jenom ten, kdo žebrá podpisy, ale prostě člověk, který dělá něco víc. Asi doufám, takhle to funguje. Narazili jsme na to, že vlastně ty podpisy nejsou jenom na nějaké kartě nebo něčem takovým. Máte spoustu a spoustu, a ptám se kolik, předmětů s těmi podpisy. A co to vlastně je za předměty? Od okamžiku, kdy jsem tady s těmi pány vešel do kontaktu, tak chtějí absolutní číslo, kolik těch podpisů mám. Já nevím. Prosím, mnoho mám třeba jenom jednou, většinu mám vícekrát, jo? Jsou kosmonauti, které mám i několik desít, mnoho tuctů od nich mám podepsaných, protože prostě to šlo okolo mě a mě bylo líto to zahodit, nebo byla příležitost. Pak mám spoustu věcí a to je ten největší problém, který nejsem schopný spočítat. Já mám doma dvě krabice velký věcí napůl podepsaných.
Představte si fotku posádky, to se nějakou ukážu třeba. Je to zrovna krásně a nádherně vidět, prosím. Tohle je posádka raketoplánu Endeavour, která letěla někdy v roce 2007-2008, to je jedno. Vyletěla do vesmíru a nechala tam tady tu paní astronautku Sandru Magnusovou. Všimněte si, oni tam místo jejího podpisu, že nefalšovali podpis, dopsali větu, krásnou větu, je to se rarita, jsem ve vesmíru, I am in space. A teď si představte, máte takovouhle nějakou fotku posádky, potkáte kosmonauta číslo 1, on vám to podepíše. Potkáte kosmonauta číslo 2, on vám to podepíše. Už to nedáte do pošty, už to začínáte dávat dohromady, hrajete si, to je ta hra. Jo? A pak se třeba potkám se třetím, se čtvrtým a takovýchhle rozdělaných fotek, posádek, velkých, malých, většina jsou třeba 3 členy, 4 členy, a těch raketoplánů běžně letalo 7, tak jich mám spoustu. A abych procházel tady tyhle ty bedny, tak by to bylo fakt velká práce, se přiznám. A navíc, co chvíli to třeba zkusím někam poslat, nebo prostě ji zařadím do sbírky, prostě ta sbírka je dynamická, vidíte to opravdu sami. Osobně nákupem, výměnou, něco mě i třeba kamarádi z začátku dali, a co zdůrazňuji, nikdy jsem žádný podpis neprodal. Vyměnil jsem, daroval jsem, ale nikdy jsem neprodal, nikdy jsem z toho neměl ani korunu. Si držím takovou laťku a jinak s těmi sběrateli vím, že je často problém, že teď už mě moc nemají co nabídnout. Samozřejmě, já naopak nabídnout, co mám, takže když to jde, tak se pokusím pomoci, to zase ne, že ne. Protože oni mě pomohli začátcích, že to, jako když jsem začínal a byl jsem vykulený z majíčka, nevěděl jsem, o čem ten obor je, jenom to, že vám dají adresu, jenom to, že vám dají základní typy, tak vám samozřejmě pomůže. Takže já se snažím naopak pomoci i těm ostatním. Je škoda, že ta omladina moc nezačíná, ale zase na druhé straně chápu to, čím jsem začal tady. Říkal jsem, že nechtěl bych znovu začínat už v téhleté chvíli. Jednak by to bylo nesmírně obtížné, jednak by to bylo ekonomicky nesmírně náročné. Já jsem chytil tu krásnou dobu, kdy ještě většina byla mezi námi, kdy ještě většina byla ochotna se podepisovat. Neil Armstrong, první člověk na měsíci, ten byl velmi ochotný vůči sběratelům až někdy do roku 1994 a pak se postavil na kopita, protože zjistil, že z jeho podpisy se veselé obchoduje. A on je takový trošku hloupý, že když někomu dáte podpisu X zdarma a pak to uvidíte někde na eBay nebo na nějakém jiném systému v řádově za stovky, dnes Armstrongu stojí $1000, tak já se jim zase nedivím těm kosmonautům a naopak si vážím každého, nejenom kdo se mnou vymění pár slov, kdo mi dá podpis, ale opravdu si mnou je ochotný popovídat, protože já jim nesahám ani po kotníky. Když to je něco úžasného, když se u vás zastaví člověk, co byl na měsíci a věnuje vám svůj čas a trpělivě odpovídá na otázky, na které třeba už 1000krát předtím odpověděl. Ano, neptám se na takové ty věci, viděl jste UFO, jo, a jak se čůrá ve vesmíru, to naštěstí už vím tohleto. Ptám se na ty různé zajímavosti, ale už to, že ten chlap, co se prošel po měsíci, nebo ta ženská, která pilotovala raketoplán, to je nějaká herdek baba, to prostě není jen tak někdo, když jí dají do ruky techniku za miliardy, že? Krásná příhoda, jak mi napadla, jestli můžu, když letěla první žena jako velitelka raketoplánu, tak došlo k technické závadě během startu. V motoru prostě vystřelila jedna záslepa a prorazila trubičku v tom motoru a unikalo tam okysličovadlo. Takže raketoplán se dostal, nebyla to fatální závada, byla to taková drobnůstka, prostě když jedete autem a něco se vám klepe. Jo? A raketoplán se dostal na trošičku nižší dráhu, než měl, protože prostě ten poměr paliva okysličovadla nebyl správný. První žena v historii raketoplánu jako velitelka. Druhý den, titulky v novinách, první žena velitelku raketoplánu a NASA se ptá, kdo zapomněl zjít plnou nádrž. Chuděra malá. Ona za to samozřejmě nemohla, že? Ještě indiskrétní otázka, klidně neodpovězte. Vy jste žádný ten podpis neprodal, ale zcela jste si nějaký koupil, nejdražší. Mm-hmm. Nejdražších je tam několik, když jsem šel s, neřekl vám úplně přesně kvůli kurzu, který se mění, ale šel jsem několikrát přes, lehce přes 10 000 korun, řekněme. Což beru jako, samozřejmě, je to prostě dar jak blázen, to neříkám, že ne, ale beru to, že ty nákupy byly nakonec velmi výhodné, protože vemte si, když jsem říkal nedávno, kolik stojí ten Gagarin, podívejte se prosím na stránky na internetu Buzz Aldrina, druhý člověk na měsíci, který letěl s Armstrongem.
Buzz Aldrin je stále mezi námi, je mu víc než 90 let a svoje podpisy prodávám přímo osobně. On si z toho udělal krámek, že? Takovou internetovou prodejnu. Začíná běžně žijící člověk, který se tady 50 let velmi ochotně podepisuje, začíná na 600 dolarech zhruba. To je za zhruba 12 000, 13 000 korun. Jo? Žijící člověk prodává a jde mu to na odbyt. Takže ano, šel jsem několikrát přes tu částku těch 10 tisíc, jestli to bylo 11, 12,5, 13, zhruba v těchto těch relacích, ale přesně to nemám spočítaný. Mám naštěstí zlatou manželku, která vždycky takový mává rukou, protože ví, že doma je pak klid. Šla a koupila si nějaký hadry. Ne. Byla hodná jako. No, takže to byly ty nejdražší. No ale zase, vemte si, když jdu pak třeba na nějaký kongres kosmonautů do Švédska, tak mě to stojí rozhodně víc, jo, protože prostě všechny ty náklady s tím spojeny a tak dále. Tak jste si někdy přál od Ježíška nějaký podpis? Nepřál, dostal. To měl případ, byl právě kamarád, který mě dal kdysi dávno Armstronga, kterýho jsem neměl, tak se domluvil na pirátské akci s mojí ženou, že jsem ho našel pod stromečkem, což opravdu čekal jsem všechno možný od ponožek po papuči, že? Ale podpis Neil Armstronga pod stromečkem jsem nečekal, dostal jsem. Mm-hmm, jasně. Tak máte-li někdo nějaký dotaz? Já možná ještě můžu, jestli platit, pane Štěbile, že jste pořád kurátorem oboru letecký a kosmonautiky Technického muzea v Brně. Já jenom, jestli můžu ke svému studiku, víte, já jsem prvních po škole asi 6 let dělal v komerční firmě, dělal jsem počítačovou bezpečnost, nejdřív jako na marketingu, pak odborník. Potom jsem šel na rodičovskou dovolenou, takže jsem si zkusil i hlídání dítěte. Pak jsem byl asi 13-14 let na volné noze, když jsem podnikal, a poslední 3 roky pracuji v Technickém muzeu, protože už prostě ta volná noha sice byla strašně zajímavá. To sice člověku dovolilo vydělat peníze tady na tenhle ten kroužek koníček, který spaluje peníze vrchem spodem. Ale prostě už to na mě bylo trošku moc, peníze si byly hezký, ale podívejte se na mě, jak vypadám, nejsem na to pyšnej. Co jsem nastoupil do muzea, já říkám do sanatoria, oni to nejde sličí, to tam prosím nedávejte, ono to není viděný ve sličí, tak jsem sundal 30 kilo. Jo. Takže opravdu jsem v muzeu a chci tam zůstat, strašně se mě tam líbí z jednoho prostého důvodu. Když jsem byl na té volné noze, tak jsem pořád rozjížděl nějaký nový projekty. Prostě firma si objednala něco a za půl roku se vyměnil manažer a řekl, vyškrtneme externistu, ušetřím. A pořád jsem něco rozjížděl, v tom muzeu můžu něco naplánovat na 3, na 4, na 5 let dopředu a můžu provést prostě úžasné věci, které bych dřív nemohl. Teď jsme opravili jenom, jestli vás to zajímá trošičku, letadlo Turbolet L410. Práce, 4 poslední roky se na to věnovali, rok bez země, 3 roky, já jsem do toho věnoval. Máme v Brně nádherně opravené letadlo, chystáme další opravy. To jsou všechno běhy na dlouhou trať, který prostě neuděláte za týden, za měsíc, za půl roku, ale musíte to dělat 4 nebo 5 let a to muzeum dává tuhle příležitost.